Przepraszam, tylko co dzieje? Jo, tady jsou dva žebříky, jako, to je v pohodě. Takže to? A já to musím tady pak filmovat. Dobrý, to musíme takhle spouštět, kluci. Takže? No, já to přizahu a tady musím si to přibíjet. Dobrý, pozor nožky. Jeden pojem. Cíšku, jo. Můžeme položit na žebřík. Běž, pouštím. Centrál, to já. Ze druhého družstva centrál. Mrzka je nějaká podle toho zeleného. Hello. Is this the picture? Yeah.